Bez toho, že by měla zákonné zmocnění, žádala po vojenském zpravodajství poskytnutí informace, a to takové, jak nám ukazují dosud shromážděné důkazy, které jsou mimo zákonem vymezenou působnost vojenského zpravodajství, s tím, že konkrétními pracovníky vojenského zpravodajství této žádosti bylo vyhověno. Při těchto prohlídkách zatím, podle prvotních informací, které jsme schopni, tak bylo zajištěno kolem cca, hrubým odhadem, 120 až 150 milionů korun hotovosti. Desítky kilogramů zlata